buried deep underground, pain and torment mechanized. Whoa, in a lit up stage. Whoa, is there a on display? Tak, dobrý den dámy pánové, to je 647 u dalšího videa. A dneska je taková ještě krátká informačka. Chtěl bych vám taky něčím upozornit. Jako vidíte v dalších obrazovkách, je taková hra. An Arts Night. A to tu hru, budu taková moje série, že to budu natáčet něco jako to na Word. Akorát je to jako Minecraftu, takže... Prostě to je, víte, jako to možná, když se pijete na Illutium, tato hra, vidíte to teď, hledíte hlavní menu. A jinak tady tu hru budu hrát, až to nasu ještě, počítat, že se mi to tam bude fungovat. Z počítači, tak tuto hru budu hrát. Ano, takže se máte na co těšit, a když začneme, jo. Tato hra je za Vigo, jak se to hrál, je to za dobrý, takže postupně bude vydávat si těžší challenge, jak arka to budu moci zvládnout. A nějak to takhle prostě uspořádáme, jo, takže já za to taková krátká informačka. Když doufám, že se budete těšit, napište komentář, že se budete těšit, nebo ne. Budu rád, že se budete těšit, protože mě to docela trochu i baví, abych to řekl. Takže se s vámi vyloučím tohoto videa. Se to taky zvětšil, aby se to lépe vidělo, takže zase zatím čau a uvidíme se možná i u tohohle, takže zatím čau.